se vrací po roce pozranění. Je to úřadující vicemistr republiky do 105 kg, takže dneska uvidíte jeho comeback a brutální výkony, jak ten vzal tvrdě doma v hlavě. Další český závodník Petr Pastyřík! Je to náš český výkonník! Pojďme! Myslím, že super výkon! Kulí! Pokusí na zanový motiv, takže kasíra bude lepší jak tu zlíní. Kulí, 90 kilo, hezky! Se vás do
stleská sám, tak pojď, Luďo! Pojď, pojď, 130 kg chodit! Hezky! Pojď, dělej! Pojď, drž, drž, drž! Magnesko, podejte! Kde Luďa bojuje opět do poslední sekundy. No ne, že jenom vypadá to bytě, ale do nejvící. Pojď! To je souboj, to neuvěřitelný. Agnesko, dělej! Pojď! Osmé místo, 22 bodů, český borec Ludvík Lang a jeho comeback, parádní výkony. Já už nespomíná, druhá lidi tohle je nám prýma. Jdeme si svět, skoro se nezývá víra. Je to fína, míňa, častý, že bývá v těch našich srdcích, jak jedě dáště zima. Zrazu se děte oblako, hadlo se dívá, dýchat a mať pocit, že za ti to iba zpívá. Hej, už to trochu krývám, a už jsme neskrývám, a oči mám je přijímám.